Matěj, návrat po 7 letech zpátky do Litvínova, jak se to vůbec rodilo? A vlastně po konci sezóny v Plzni jsme měli nějaké pohovory a už předtím nějak, jsem měl nějaký signály, že bych tam neměl pokračovat, takže vlastně s manažerem jsme rozjeli nějaké jednání vlastně s klubama, bylo toho ve hře víc, ale to jednání vlastně s Litvínovem bylo takový nejpříjemnější, dejme tomu. Sdělili nám, co chtějí a nějak s tou jejich ideou se trefili do toho, co jsme chtěli my. A tak jsem tady. Jaký je to pro tebe návrat? Ty jsi tady působil nějakých 7 let. Určitě je to hezký, když jsem přišel na zimák a poznávají tě ty lidi, ať když už třeba Bláža nebo takhle. Ta kabina, kromě jako věcí uvnitř, se moc nezměnila. Je to furt stejný, tam to není kam moc asi jakoby roztahovat nebo takhle. A z kluků je tady Viktor s Lukem, se kterým jsem hrával, ještě Garyho, abych nezapomněl. A, takže je to víceméně takový trošku jako vrácení se do starých časů. No. Co to očekáváš od angažmá Litvínově? Jedna věc je, co očekávám, druhá věc je určitě, jak se to promítne na ledě, jak se to všechno sedne. Chtěl bych určitě navázat na tu sezónu, kterou jsem měl minulý rok a ještě nějak bodově určitě zvednout a zlepšit. A s tím vlastně posunout, pomoct vlastně Litvínovu týmu dostat se do playoff určitě, protože si myslím, že si to zaslouží a že by bylo strašně fajn se zase pohybovat v těch vodách, které jsou playoffové. Ty jsi za Litvínov odehrál v extralize 231 zápasů. Jak vzpomínáš na ty časy? Už je to hodně dávno, takže já jsem vlastně odešel před titulovou sezónou, zrovna dneska se mě na to někdo ptal. Takže jsem odešel před titulovou sezónou a bylo to hezký, no. byly to ty časy, kdy říkám, vlastně hráli jsme buď předkolo, nebo hráli jsme playoff, takže to byly ty hezčí časy. Jsi odešel v dobré formě a před titulovou sezónou, jak moc tě to pak mrzelo zpětně, že jsi vlastně nemohl s tím Litvínovem bojovat ten titul? Tak mrzelo, to je takový, třeba kdybych tady byl, tak by to dopadlo jinak, to nikdo neví. A určitě jsem si říkal, že mohl jsem mít titul, ale život tomu tak chtěl, takže jsem vlastně odešel a vlastně jako říct, jestli mrzelo, tak těm klukům jsem to přál, protože historicky to byl jejich první titul. Ale jako říct, jestli mě to mrzelo, to jsem nějak jako si nepřipouštěl. Máš za sebou první dva tréninky letní přípravy tady v Litvínově, jak to zatím vypadá? Tak to je velká změna oproti tomu, co jsem tady zažil. Tady bylo hodně zakořeněný, spoustu běhání a spoustu ježdění na kole, protože ty vlastně okolní podmínky tomu vyloženě nahrávají. Vlastně trenéři jsem dovedli, řekl bych, že takovou tu moderní letní přípravu, která je spoustu jako posilovny a síla, dynamika, a to mě to vyhovuje, já jsem jako spokojený. A jak budou vypadat ty vaše plány teď v té letní přípravě do budoucna? Konkrétně moje nebo? Konkrétně tvoje. Konkrétně moje, tak budu se snažit tam do toho, když to půjde, tak ještě po dohodě jako s trenérama nějaký jako individuální program, protože vlastně mám svýho kondičního trenéra, se kterým spolupracuji dlouhodobě, takže po dohodě s trenérama tam zapojit třeba i tady tohle a vlastně víceméně ten plán, co je tady, tak se ho držet plus jakoby do toho zakomponovat to, co už mám rozběhlý. Jak třeba vítáš i novinku, že budete chodit brzy na led? Já si myslím, že to je jedině plus, jako v Česku to nebylo moc zažitý, ale vlastně když se podíváme na fotbal, tak ty kluci si můžou jít kopnout do parku, vyjde to na stejnou, my ne, a být jako dva měsíce, tři měsíce bez toho ledu, tak je to strašně znát. Jo, když se podíváme třeba na lyžaře, tak ty jezdí různě na soustředění na ledovce, jenom aby byli v kontaktu s tím sněhem. Je to strašný rozdíl, určitě neříkám třeba každý den, ale dvakrát, třikrát v týdnu, jak tady vlastně se to podařilo zařídit, je to super věc, protože i ty třísla a všechny ty věci a můžeme si na to zvyknout. Vlastně si neodvykneš a jdeš rovnou vlastně do toho, že můžeš jít potom už naplno, nemusíš si zkoušet nové věci, nemusíš se zvykat na ten let, takže to je určitě za mě jedině plus.